Tě vítá. No. Já to nebudu říkat, Ne, mi to nezajímá. Znova. Čau čau a já tě vítám u dnešního videa. A dneska si zahrajeme Brawl Stars. Tak se mnou zahraje Tukis a Míška. Máme tu menší fuck up. Tukisovi nejde dát ready. Píčo. A máme tu rage quit. To bude debilní Wi-Fi na tady to, chápeš? Tady chci plácat data, kámo. Jdeme se vrhnout na tu teda první hru konečně už. A dáme ready, co ty na to? Koukej na to, že mu to kurva nejde. Nemám slov. Jo, už mi nedá ready. Tak a jdeme na to. A vrhneme se na. Tak tady hrajeme tady s jedním botem, jmenuje se Tukis po 47. Dobrý, tak já to odpoju, kus, jo? Hraju takhle do křídla, jo, tak nehraju. Křídlo nám chci to. Zatím to je teda hodně Musím se vyrovnaná pochválit, hra. musím se- Tukis, to jsi měl projít, to jsi neměl takhle střílet. Bláho. Jsi docela troubka. A tak... Já jsem tak miloval, že dostanu míč a... A tu je první gól. Protože tady robot bráně vůbec A toto je první branka. A to jsou hlupáci, co? Ještě, že jsem... A to, že to Tukis udělá výborně. Jsi na hrávku. A je to 2-0. Tukis by si mohl A dát tričko, spocený velice se propotil. Tukis. Propotil Tukis. Klíďo píďo můžeme dát play again. A jsme zde ve hře. Proti nám je Grey, Bonnie a Clancy. Už tady proběhlo, ale už ne úplně duší. Všecky filcky. Mám pocit, že jsme v prdeli. Ještě máte Tukis. Měl jsem dobrý pocit. Nevadí, je to teprve 1-0. Tak jako prasetečko právě může navstat. Jako prdce. Zabil jsem ho, běž. To nebylo, ano. A je to branka, ano. Může slyšet našeho placáka teďka v pozadí. Jeden a byly rovnou 3. Začíná mě strašně moc srát. Má 300 Když se dělal HP. tomu Super Brawler a Tukis to musí zachránit. Moc pěkně to udělal. Tukis on top. Trickshot. O můj bože, netrefil jsem se. Crucifix. Ale ty to musíš Tukis tam nějak propenetrovat. Tukis ale výborně. 20 vteřin do konce. Malečko. Crucifix, nejdi na toho Tukis. A tak Tukis tady lehce nepobral tu hru a vlastně končíme v úplný prohře. Co dělá ten píča, kámo? Debilní píčo, neumí nic. 300 damage.